to budeš to vysáknout. A to tvůj být šroťák. Že? Líbí se vám šroťák? To být šroťák. Já to chci, samozřejmě. Cigan. Hop! Sláva. Do toho nesahy. Tak co se stydíte, gáčové? Já za to žeru, já za to žiju. Pořád. Máme se ukázat, řeknu, že to je. Hop! Ty vole. Tady je more. Já to dám jeho tutko. Já mám profám už dát jeho A tutko. jsme doma. Máme na večeři. A máme na večeři, lásko. Jindrova. Paní Jindrova. No, si otevře sběrnu. No, zítra beru more všetko, ten šroťák, auta, všechno. Motorky, televize. Ty vole. To z toho teklo. Co? To z toho teklo, vole. Já nemáš taky železo. Já to neberu, ale žel to. Já nejsem šroťák. Seš? Jako to jsi to říkal. Bere jenom měč. Jak je to šroťák? Ano, co je to měč? Do sběru. Jsme jeli s tím kočárkem, ne? Jo. Co umyslí? Ty jsi to nasranda, ale.